Já dělám, co dělám celý život, protože mě to baví a neumím bez toho být. To jsem si jako vyzkoušela párkrát, že já potřebuji pořád něco tvořit a ta tvorba a to budování mě tak jako vnitřně naplňuje, že vlastně si myslím, že to má pak vliv na všechny kolem mě. A jak se říká, co děláte pro sebe, děláte pro ostatní a co děláte pro ostatní, děláte pro sebe.